Ahoj, já jsem Jan Zřítek, je mi 16 let a jsem ze Zlína. Jo, tak ono není moc jako asi důvod teďka něco rašovat a riskovat, když to chtějí zahrát učebnicově. What? A je pryč. Jsem student střední školy v odboru IT. Dělal jsem 6 let závodně házenou a někdy cvičím. Moje přezdívka nic neznamená, ale zešlo to z mého dětství, kdy jsem hrál Counter-Strike 1.6, kde se jmenoval Saya a přidal jsem si tu koncovku Thor kvůli tomu, že se mi líbilo u jiných přezdívek, prostě ta koncovka. K počítačovým hrám jsem se dostal díky mému bratrovi, který mi ukázal hru Counter-Strike 1.6 a z toho jsem přešel na Goučko a Goučko jsem přestal hrát kvůli tomu, že jsem měl slabý počítač, takže jsem přešel na WoWko a WoWko je prostě lepší hra celkově. Hraju midlane, nejvíce hraju magie asasiny a asasiny hraju, protože můžu skočit in, zabít někoho, skočit out a furt tak dokola. Z nějakého důvodu furt ale neumírá. Staník teďka z Dublin 5 navíc dostane na flashováno od Rufuse okamžitý Zenith Blade. Staník ještě dává Ečko pryč, ale teď mu vlastně dojde, že se musí vrátit. Dobrý rock-up, solidní pokus, ale Sajátor s basic attack Q-čkem nakonec vládne ten kill dočasovat. Můj nejoblíbenější šampion je LeBlanc, ten kid mě celkově baví a je to prostě fun to play champion. Kdybych nehrál midlane, hrál bych nejspíš AD carry. Je to takový hyper carry v teamfightech a prostě se mi to zdá cool to hrát. Můj nejoblíbenější hráč je Caps, protože je hodně mladý a vyhrál zatím všechno, co mohl. Na té nejvyšší úrovni, kromě Worlds. Líbí se mi jeho playstyle celkově. A můj nejoblíbenější tým je G2 Esports, protože mají super content a líbí se mi jejich tvorba na sociálních sítích. Můj nejoblíbenější zážitek z WoWka je hra proti Yasubě za LeBlanc a Foreman Shockwave proti Repregold. Krapka. Ten Rabadon na to je potřeba si dát pozor. Oni neví. Není Farsight, Shockwave na 4 hráče. Sajator tohle to přečetl úplně výborně a teď tady vyhrává fight. Double kill pro něj. Esuba je pro mě nejlepší a nejznámější organizace v Česku a na Slovensku a jsem velice šťastný a rád, že můžu být součástí tohoto týmu a reprezentovat Esubu. Já bych chtěl poděkovat všem fanouškům za to, že mě podporují a doufám, že mě budete podporovat i pod týmem Esuba a nezapomeňte nám fandit.